Podívejme se ještě na okamžik na letní stanový tábor na Puchverk. Chlapci právě vykopali jámu na stožár. Letos budou na Puchverku pobývat měsíc skauti a skautky a dva 14-denní běhy jsou připraveny pro ostatní děti z města. Stavba 15-metrového stožáru proběhla také celkem úspěšně, takže mohla být vztyčena táborová vlajka. Hasiči místního záchranného sboru pomáhají skautům vyčistit bazén, ve kterém se budou moci po napuštění koupat. Jako na všech táborech i na Puchverku není o zábavu nouze. Kromě výletů a sportovních her se hrají i různé kolektivní hry nebo bojové hry. Když je pěkné počasí, není asi lepší způsob strávit večerní chvíle, než posezením u táboráčků. Kolem ohně je teplo, útulno a přátelsky. A když ještě někdo zahraje na kytaru, zpívali by všichni až dlouho do noci. Na dalším stanovém táboře Střela, který je určen pro větší děti, pobývají v těchto dnech naše skautky. Koupat se mohou v říčce Střele, která protéká táborem. Na výlety chodí do okolních lesů a hrají různé táborové a sportovní hry. Poslední letní tábor, kam můžeme nahlédnout, je v Lužických horách na chatě Dřevomorce. Tráví zde část svých prázdnin skauti a světlušky. Mladší děti jsou ubytovány v chatě a starší venku ve stanech. O bohatý program se jim starají zkušení skaučtí vedoucí, takže se nikdo z dětí ani dospělých rozhodně nenudí. Užijí si společně hodně hezkých chvil, plných poučení a hlavně zábavy.